Radiožurnálu jsme došli až k 15. hodině a 10. minutě. Berlínské ulice se právě v těchto dnech začínají plnit odstrojenými vánočními stromky, které se už potom povalují jenom na chodnících. V německé metropoli je to jasné znamení, že Vánoce jsou definitivně tam. Na 100 000 jedliček, borovic a smrků se už ale chystají berlínští popeláři. A takovou vánoční dekorací chtějí vyhřívat Berlín. Wir haben pro Jahr um die 350.000 Weihnachtsbäume. Ročně máme po Berlíně kolem 350 000 stromků, které pozbíráme. Pro nás je to dřevo a hlavně energie, kterou lze využít. Stromky rozdrtíme a padně jim je možné třeba topit. Da kommt er in eine Holzhackschnitzelheizung. Thomas Kleckner z berlínských technických služeb. Svážení vánočního dřeva má v německé metropoli jednak tradici a potom hlavně pevný řád. V každé čtvrti se sváží na dvakrát. Ty vole, dneska to je ale parta, vole, kokotu, vole, vždycky tam někdo vjede mi, tak aspoň je ty, pičko. No, štěstí, že nemáš Renaulta. A dann stellen die Berliner ihre Bäume auf die Straße und wir Ale i pak zdobí chodníky tu a tam nějaký pohozený jehličnan. Der letzte Weihnachtsbaum ist meistens poslední vánoční stromek je v Berlíně na ulici k vidění tak kolem Velikonoc. Jsou tací, kteří se z Vánoce asi neloučí tak lehce, nebo kteří na stromek prostě zapomněli. Takové kusy už ale nejsou zelené